Pardubice. Yeah.
Vamos a tomar el video de todo.
to ještě neviděl, podstatně. Šílené. Tak.
Archivní voda pro Lbuda vydat. To byly ty kromě těch basketů. Žádný skvěl nebo? Ano. To jsou toho basketu. Mrtí hlavy pětí. Prosím, neberte si vody ze zádu. Thank you.
sam dosta nalazio. Pa ti nije ovdje. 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 Na zemický látce. Já budu mít, dva metry, že jo? Teď bez dunáčka. I máček, ale. I máček před rokem 180 cm. Je to všechno studi a ještě dvoky. Já mám dvakem 185. Je skoro... Thank you.
Thank you.
Gledajte mu svaki No.
Angelo
normalnie. Ale jest mi takie marne, że... Ale.
się to tańczyła teraz. Ja już bym się rano wypadł. Nie
Thank you.
siedem miliardów. A ty mój matko, legendary. Thank you.
Ja. Musíme dát kouř. Aspoň o jeden místě super. Pojďme. Yeah.
potřebuješ ještě teda posinky? No, to byl čo? Thank you.